Takže ahoj lidi, tady je Kogi a dneska přináším návod o tom, jak udělat lokální server, po případě jak to přepnout na takový veřejný, se dá říct, když máte veřejnou IP adresu. Tak budeme k tomu potřebovat Minecraft server, Bucket server, takže dáme si na www.minecraft.net download, stáhneme si Minecraft server, já už mám stažený, vytvoříme si nějaké dvě složky, například jako mám já tady, hop, hop, překlikám se, jako já tady mám třeba Minecraft server, Bucket server. Si vytvoříme tyhle dvě složky, hodíme to tam, tady to může vypnout. Dál. Server na 1.1 je doporučený od Bookitu, my chceme na nejnovější, stáhneme si tadyhle. Není to sice stabilní, nefungují to nějaké pluginy, protože jak se to převádí nějak pod Mojang, ten bucket, tak prostě nespolupracují ty pluginy. Teď tadyhle dáme download craft bucket 1, 2, 3, hodíme to někam do složky Minecraft bucket třeba. A následně půjdeme do složky, třeba ukážeme si Minecraft server. Tak, pustíme si. Když se nám tady bude poušak, tak si tady vysvětlím, jak s tím Hamachi. Oh, pardon, studio, jsem nechtěl. Tak vidíte, pouští se nám tady server, vytváří se svět a v pozadí se nám začaly generovat soubory. A tady vidíte, že mám Hamachi, takže když chcete, aby se někdo nás mohl napojit, tak dáme Create a New Network a uděláme si třeba Kogiho privátní síť a jestli to dáme třeba, to vám neřeknu, aby se na nepřipojili, ale ono to je vidět, tak třeba Kogi. Vytvoříme si síť a pak řeknete nějakým kámoši, hele, připoj se na síť Kogiho privátní síť, heslo Kogi, on se tam připojí a tadyhle vidíte IP adresu. A pokud to hostujete vy, tak kamarád se připojí na 5.111.63.105 2.25565, což je defaultní port nebo bez toho. Vy se můžete připojit na místo IP adresy na localhost. A pokud chcete poskytovat server přes Hamachi, tak musíte udělat další věc, musíte jít do počítače, aby tento počítač dáte otevřít ovládací panely, tady máte systém a zabezpečení. Tady si dáte brána Windows Firewall. Změnit nebo vypnout bránu Windows Firewall. Tady si vypnete oboje dvoje, aby se tam mohli lidi připojit, nebo si můžete nastavit výjimky. To jako nebudu řečit, takže vidíte, vytvořil se na Minecraft server. A v tuhle chvíli, kdyby se náš kamarád byl připojen na Hamachi, vy byste měli vyplněný firewall, tak by se mohl krásně napojit a mohli byste hrát. Tak, to je první možnost. Ta je jednodušší samozřejmě. Tadyhle, když si otevřeme tohle, já nevím, jestli mám vlastně rozdělenou jakou věc v PS paru. No, já to otevřu. Fakt, tady mám něco rozdělanýho. Dobrý, nemám. Tak, otevřeme si server properties, je to v PS paru, návod najdete u mě v návodech, kdybyste nevěděli, kdo se brat. Takže, allnetter, co si povolíte netter, level name, word, to je jméno. A tedy, nebudu se všechno vysvětlovat, tady máte ten port, na který se můžou lidi připojit. Tady máte server IP, ten musíte dávat, vejšku, whitelist, můžete nastavit, online mod, true, false, takže dáte na false, pokud nemá váš kamera originálku třeba, musíte dát na false. A tady už si můžete nastavit, jak chcete. View distance, když nechcete, aby to moc zatížení, jak jdete třeba osmičku nebo sedmičku, tak by dohledka může hráč dohlídnout. Tak, dobře, tohle vypneme. Minecraft server jako takový máme vyřešený, ale jako nastává menší problém, když chceme tohle vypnem, když chceme udělat bucket server, tak máme tohle. Buď se to dá pustit normálně po klikání, myslím, že by to mělo jít, anebo takovým způsobem zajímavějším si najdeme na bucket.org, dáme si get craft bucket a tady si najdeme takový krásný, pěkný spouštěcí příkaz, dáme si na Yahoo 6. Dáme tohle, tak vlezeme do Bookit serveru, vytvoříme si nový textový soubor, dokument, otevřeme, tak skopírujeme, dáme soubor uložit jako a místo textu tady máme všechny soubory a napíšeme tam, pokud máte textový normálně poznámkový blok jenom čistě, tak nemusíte tam dát všechny soubory, myslím, takže napíšeme třeba start.bat, ten spouštěč.
Tak, tady máme nastavenou javu, kolik na to máme ramek, takže tadyhle, kde máte umístěnou javu vaší. Tadyhle, kolik ramek na to máme a co to pustí, pustí to crowdbooky, takže tadyhle to si skopírujeme, CTRL-C, tohle vypnem a crowdbooky přejmenujeme na tohle, ale bez té koncovky, protože už tam by měla být. Pustíme start a pokud se nám všechno správně povedlo, doufám, tak vidíte, už se nám to pouští. Se začátku bude psát chyby, protože to nemá vytvořený ty soubory. A Bookit vytváří přímo i rovnou netter a end. A když to děláte na normální Minecraftu, tak myslím, že stačí tam vlízem, ono to vytvoří. Tady tohle to předvytváří vlastně. Takže počkáme, až to vytvoří všechno. A je to tady úplně samý, prostě pokud chcete, aby se kamarádi připojili, tak zase opakuju, vytvoříte síť, připojí se na vás. A zase pomocí IP adresy se tam připojíte, nebo pomocí localhostu vy jako majitel, toho se dá říct. Takže vy se vlastně připojíte k sobě na local, že normálně localhost stačí, nebo tu IP adresu, pokud by to nešlo. A další, pokud byste to chtěli jako veřejný server přes veřejnou IP adresu, tak to si řekneme za chvíli, takže vidíte, už se nám to vygenerovalo, máme tu i všechno, prostě ostatní složku plugins, kam se nahrávají samozřejmě pluginy. A to je všechno, nic složitýho bych řekl. Tak, já si vysvětlíme, jak na ten veřejný. Veřejný je vlastně úplně to samý, úplně stejný postup, akorát problém je v tom, že od poskytovatele nějaký to dávají normálně, myslím, že UPCčko, dostávají veřejné adresy a nebo většinou stojí třeba u autů, stojí třeba 150 korun, myslím, nebo tak nějak. Takže buď ji máte, nebo si musíte o ní zažádat. A pokud ji máte, tak jeden problém je vyřešený. Takže normálně se můžu napojit na vaši IP adresu, takže můžete vyzkoušet třeba s kámošem. Ale druhý problém je s tím portem, tadyhle můžu si to znovu ukázat. Stále se přepnu. Problém je s tím portem, protože nevím, jestli vám to půjde nebo nepůjde, ale buď se musíte zeptat pro poskytovatele, jaký máte povolený port, na který můžete vlastně tohleto pouštět. A nebo v modemu by se to mělo dát nastavit, nejsem si tím úplně jistý, ale myslím, že to tam jde. Pokud to tam poskytovat povoluje a máte přístup do toho modemu, tak si můžete nastavit port, který vlastně, na který to můžete pustit, jo, takže už je takový trošku složitější, ale můžete to zkusit normálně, pokud máte veřejnou IP adresu, zkuste to a uvidíte, jestli se vám to připojí. Víc nevím, co k tomu říct. Takže tady je takový jednoduchý návod, jak vytvořit Minecraft server a Bucket server. Doufám, že vám to bylo nějak užitečný tohle video a já se těším na vás u dalšího videa a mějte se pěkně. Ahoj.